Dobrý večer. Krásný večer vám všem přeju, milé kolegyně, vážení kolegové, hosté, poroto i všichni ti, kteří jste mi dali hlas, všichni ti daňaři a účtaři celé České republiky. Jsem z toho nesmírně dojatá, vážím si toho, určitě to pro mě není samozřejmostí. Chtěla bych při této příležitosti poděkovat taky Komoře daňových poradců, pro kterou jsem mohla bez mála 20 roků vést přípravku na kurzy daňových poradců za oblast účetnictví v návaznosti na daně. A také bych chtěla poděkovat všem, kteří mi pomáhali v mojí cestě na založení účetního portálu, všem kolegům a lektorům. Jsem si jistá, že jak moje přednášky, tak vlastně ty aktivity na účetním portále přispěly právě k tomu, že jste mi dali svůj hlas a moc si toho vážím, jak jsem říkala, není to pro mě samozřejmostí. No a věřím, že dál se mi podaří být prospěšná prostřednictvím jak přednášek, tak účetního portálu. No a nám všem přeji pevné zdraví, aby jsme neztráceli optimismus a aby jsme šli za svými sny a aby jsme si svoje sny nenechali nikým a nikdy vzít. Všem přeji krásný večer a moc děkuji tady za tohle toto ocenění. V této soutěži jsem poprvé a jsem upřímně dojatá. Krásný večer.